Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Tomb Raider Underworld. Dneska nás čeká pokračování příběhu a minule jsem říkal, že by to mělo být takové kratší. No to jsem se spletl, ta kratší úroveň bude až po téhle a teď by měla být ještě jedna dlouhá, pak tedy ta krátká, pak dlouhý závěr. Takže by nám měly zbývat poslední tři levely, ale dneska by to mělo být zase tedy takové delší, takže uvidíme. Zapneme si světlo. Můžeme používat Mjolniry pod vodou. Jak funguje přesně elektřina pod vodou? Dobře. Ale jako asi mi to nevadí, hlavně že to funguje. Tady máme nějaký sochy těch severských bohů. No. Já jsem zvědavý, jako my víme, že se chce Natla dostat do toho, řekněme, Avalonu. Nevím ale proč. A to mě trošku znervózňuje. No, tamhle bude očividně vchod. Tamhle žraloček, ale tak když přijde, tak ho sesmahneme kladivem, takže... Kladivou to není, aby měl větší kladivo než my, takže má docela smolíka. Teda jestli to kladivo vůbec funguje pod tou vodou, já si nejsem 100% jistý. Asi ne. Myslím, že to kladivo vůbec nefunguje reálně. Přepneme si... Já jsem přepnul na harpuny, ale to nejde. Či máme harpunu, ne? Nebo možná, že to není harpuna, kdo ví, co to je. Si můžeme vypadnout, já s ním bojovat nepotřebuji. Tady jsou různý úchyty. Je ten druhý. Hlavně kde máme tu harpunu? Já jsem za uspávací pušku na harpunu. Ono to vypadá skoro stejně na první pohled, ale uspávací pušku asi úplně nechcem. Oh shit. Tak, dostal žraloček, dobrý. Bereme zpátky Mjolnir. Tak, a co tady chceme dělat? Tady nějaký volant. A to dělá co? Otevírá nám to vchod? Ne, tady jsou další dva, který chybí. Skvělý. Jo, a ty sochy drží ty řetězy, které se nemůžou pohnout. Takže musíme něco udělat s těma sochama, musíme něco udělat s těma chybějícíma volantama. Tohle asi heal. Hádám. Ne, to není heal, to je to, co máme vložit sem. Jo. Sem se nevkladají volanty, ale nějaký šutry. Dobře, musíme najít ještě jeden šutrák do toho druhého slotu. Tím aktivujeme asi, že jako... No, ty řetězy nějak. Tohle vypadá, že bude možná celá podvodní úroveň. A dost možná se tady s Natlou ještě vůbec nesetkáme. Tu setkáme asi až v příštím levelu, takže... Pořádně si zaplavem, alespoň nás neprudí nádech. Protože máme dýchací přístroj zase. Jako ty vodní úrovně mě dost štvaly v starým Tomb Raideru, v tom remasteru. A neměl jsem je moc rád ani teda tím pádem v tom anniversary. Ale tady mi vůbec nevadí. V Legend myslím, že žádná vodní úroveň nebyla. V anniversary trošku. Tady jsou všude prostě věci, jak kdybychom potom měli skákat, jo. Ale... Myslím si, že jako tohle nebudeme vypouštět asi. Tak, tady je další ten shooter, který jsme hledali. Plus tady je další kostička, která je nám sice na nic, ale vzít si ji můžeme, když už jsme tady. Laři, vem to. Tak.
Zase se mi hodně líbí opět, že tady máme prostě různý outfity na různý úrovně. To je jako pěkný. Já sice mám hodně rád ten klasický outfit, kde má prostě takový to tyrkysový tílko, nebo co to je Lara, ale zase prostě třeba v tom anniversary má toho prostě pořád. Pořád v každý úrovni ten stejný outfit. Přístup tady toho a Legend, kde se vám to prostě mění podle toho, kde zrovna jste, se mi líbí výrazně víc. Je to takový jako uvěřitelnější, zajímavější, živější. A vlastně trošičku je to v těch nových Tomb Raiderech, ale tam je tak, že si můžete outfit hodně měnit v průběhu, jak chcete. Ale taky třeba potom v Rise of the Tomb Raider máte na začátku prostě zimní nějakou gundu, když jste prostě tam, kde je zima a tak. Tak, jsme schopni přitáhnout ten řetěz. Máme několik problémů teda. Mám pocit, že tady budou chybět ještě nějaký ty šutry, ne? No jasně, tady chybí další dva, že jo? Musíme najít ještě dva kameny a musíme potom odstranit ty meče z těch řetězů. Tady je souš. Zajímavý. Proč je tady vzduchová bublina? No nevadí, jdem to zčeknout. Vůbec vypadá tady ten Lařin obleček, jsme se ještě pořádně neprohlídnuli. O, takový neoprén, no, kombinace černý, tyrkysový. Docela by se mi líbilo, kdyby tady třeba s různýma těma oblečkama měla Lara i různý účesy třeba. Že řekněme, když jde jako třeba do té vody, tak by měla třeba takhle ten ohon. Potom když má třeba prostě takovou tu klasickou takovou tu zelenou, co má do toho lesa řekněme, tak prostě k tomu měla třeba ten cop ikonický. Když má prostě nějaký ten outfit třeba v tom Croft Manoru, tak ten casual, tak by měl třeba rozpuštěný vlasy. Prostě, že by to bylo takový víc jako zajímavý v tomhle, to by se mi docela líbilo. Ale to nemají ty novější Tomb Raidery, no, takže. I když já nevím, připadají tady ten, jako ta série Legend v lecčems jako lepší než ta nejnovější série Survivor. Tam jste hodně limitovaný tím, že prostě ta Lara je jakoby hodně v začátcích, taková strašně jako mladá, naivní. Není to prostě takovýhle zabijácký stroj a jako profík, že by měla prostě nějaký vlastní tým a tak. Jako prvotřídní zbraňovou výbavu. To moc ne. Tak, zrychlíme lezení. Jo, jako my to někam lezeme, já pořádně nevím kam jdem. Snažíme se vylíst někam nahoru, já doufám, že tam bude nějaká ta věc, která nám pomůže. Nebo že tam bude další ten runový kámen, nebo co to je. A skutečně tady je. Já jsem tak trošku doufal, že když sem vylezem, tak tady bude mít něco, co to tady zapustí vodou. A nebudu muset líst zpátky, i když na druhou stranu, jestli pod náma dole je voda, tak tam můžeme asi skočit, ne? Jenže já houby vidím, jestli tam je voda. Ona tam je, ale musím jí trefit, nesmím trefit nic jiného. Dobrý, sice tady křičela Lara, jak kdyby ji zabíjeli, ale zvládla to. Tak, tohle je slepý, tady jsme našli teda další ten runový shooter, takže nám chybí ještě jeden. Já dáme další žraloček povzdálí. Ale to nás nezajímá, žraločky budeme řešit až později, tady je jedna ta mrtvola. Od předtím. Tak, vložíme shooter. Kde ten žralok? Tu, jich tu docela dost. Tu na nás úplně zbíhají. Může být něco tady nahoře? Ne, to asi není duty, že by v tom byla nějaká místnost.
Minimálně ne odsud dostupná. A já nevím ani... Oh shit, já myslím, že to je ta mrtvola. Hajzlíku. Já jsem si nevšiml, že to je nový žralok, já myslím, že to je ta mrtvola, jak jsem ho ignoroval, a najednou jsem si myslel, že se to hejbe proti nám. Harpuna mu nějak nedává moc damage. To já vůbec neviděl. Další, kde se tady berou? Sem koukej, Laro. Ty harpuny ho vůbec netrefujou nějak, ne? Jo, tenhle je tu, hej. Au, ty jsou strašně rychlí. Jsme mrtví. What? On prostě je od nás ani 20 metrů a najednou se prostě spolne přímo u nás. Spolnili jsme se tady, to vidím. A kolik těch runových shooterů je tam vložených? 3. Takže nám chybí jeden runový kámen. Nějaký divný, předtím jsme ty žraloky zabíjeli docela v pohodě v těch předchozích úrovních a teď najednou jsou strašně výdržní, nevím proč. Tady už jsme ten jeden runový shooter našli, že jo. V těchhle dvířkách. Já se jdu mrknout, jestli tady nejsou ještě nějaký boční dvířka nebo něco. No, vypadá to, že ne. To je tady dole. Tak asi nic. Kde jsme předtím našli ten shooter? On jeden ležel u toho a druhý jsme našli vevnitř. Teď jsme tady našli další vevnitř. Já teď nemůžu hýbat pořádně kamerou, když takhle střílím, takže ani nemůžu vidět, že na mě někdo jede ze zadu. Jo, tady prostě nefunguje pořádně otáčení kamery, nevím, co se tady děje. Nech mě vejít, žraloku, tupej. Jednoho máme. Tohle plave pryč. Tak dobrý nějak, jakž takž. Kde se tady vždycky vezmou? On prostě, já vidím, jak plave pryč, já se otočím a on je hned u mě, jako. Dobrý, konečně tu, hej. Hajzlík jeden. No, jenže to nám moc nepomůže v hledání těch shooterů. Tady je nějaká kostra něčeho velkého. Tady je shooter, ale jiný shooter, než hledám. To je taky asi nebo žádný boční vchod, jo. Byli jsme tady vevnitř, tam byl jeden kámen. Druhý ležel tady na zemi někde. Jako může ležet samozřejmě ještě někde vpravo, že jo? To jako neříkám, že ne. Někde u těch mečů třeba, který máme likvidovat. Já furt hledám tak nějak jako tady na jednom místě, ale... Klidně by mohl být i jinde. Rád bych se zbavil, tyjo, kolik je tady těch žraloků prostě, oni jsou úplně všude. Poslední lékárnička spotřebována, to jsem fakt nadšenej. Tamhle je nějaký kolo, zkusíme se k němu mrknout, jestli to neleží někde u něj. Stejně potřebujeme ještě odstranit ty meče, tak můžeme zatím jít odstranit ty meče. A pak ten shooter můžeme jít hledat někam jinam. A heleme se. No. To vypadá na naviják těch řetězů. Který jsem do teďka nevěděl, že je rozbitej. To nevypadá, že by tady chybělo nějaký ozubený kolo, ne? Nebo jo? Nebo tady? Co já vím kde? Vůbec nemám tušení.
nějak pustit. Já to nechci držet. Lara, pust to. Protože já se potřebuji kouknout nejdřív, kam to patří, jo? Tamhle je druhý. Já nevím, tamhle nevypadá, že by něco chybělo, ne? Nevím, nevím. Jako asi to tady nebude jen tak pro nic za nic. I když my taky furt ještě nevíme, jak zlikvidovat ty meče. Co také Mjolnirem? Asi ne. Ono to má nějakou spodní strukturu, ne? Ne, tohle je dno, aha. Sice ten meč je zapíchlý do země, ale nedá se k němu asi úplně dojet tady. Jo, tady chybí kolečko. Tak. A pravděpodobně z druhé strany chybí to druhý. Ne, z téhle strany žádný mechanismus není. A tady už žádný další nechybí, ne? Jo, chybí tamhle nahoře, aha. Takže ty meče se asi vyndají sami, ale ve chvíli, kdy tam budou tady ty kola. Jako ta Natla to měla docela dobře vymyšlený, prostě využila Amandu. Nejprve na to, aby Amanda jí získala ten Excalibur, že jo, a aby ona se mohla dostat do toho Avalonu. Když se jí Excalibur nepodařilo získat, protože jsme ho vzali my, tak vymyslela tady tu cestu za pomocí Thorových předmětů, takže zase použila Amandu, aby nás tady otravovala a donutila nás se sem dostat a nějak to tady začít řešit. Přičemž pořád nevím ještě, jaký byl motiv té Amandy dostat se do Avalonu, co tam jako chtěla. Teda my nevíme ani, co tam chcete Natla, ale... Natla je v zásadě nějaká bohyně, takže ona to tam může mít prostě jako nějakou domovskou doménu. Nebo prostě tam chce, protože tam chce žít, nebo já nevím, co tam chce dělat, asi tam nechce jen tak žít teda, jo. Natla má docela jasný plány, že chce jako něčemu vládnout, takže pravděpodobně to bude mít nějaký háček. Že ta Natla tam chce něco zneužít, využít. A nejsou dole žádný kolečka u tady ty sochy. Ale je tady pohárek s hápečkama. A je tady tohle. Dost možná je tohle v té druhé soše, akorát jsme tam museli doplnit ty kolečka, aby to začalo fungovat, takže se budeme muset asi vrátit a ještě to aktivovat. Každopádně my furt nemáme ten červený shooter, takže mě napadlo, že by mohl být někde tady, proto se sem chci kouknout. Ale tady to je nějaká cesta, která může být až kdo ví kam, že jo. Asi se mi nechce úplně prozkoumat, jako asi nepovede až do nekonečna, ale vede minimálně hodně daleko. To byla nějaká příjezdová cesta k Avalonu. Asi. A tam fakt nepoplavem, to je strašně daleko. Takže plaveme zpátky. Ale, kamaráde, uklidníme se, jo? Kde ten druhej? Tady byly dva ty žraloci. Jako, já je tu klidně nechám, ať si tady klidně plavou, ale mě nežerou. Tenhle meč jsme zvedali, nebo tamhle ten, protože jsme ho zvedali, tak už se vrátil. A jestli to není ten meč, který jsme zvedali, tak tu byly zapíchlí dva, ale jsem si teda nevšiml, tak nevím.
Jinak ten červený shooter jsem tady nikde nenašel. Což neznamená, že tu není. Tak, zvedni ty ručičky, kámo. Jsem uhnul, nebo uhýbal, Lara právě moc neuhnula. Uvidíme, jestli tenhle má zezadu taky ten ovládací panel. Očividně ano. A očividně tady není schovaný ten shooter, což by bylo pěkný. Ten shooter by mohl být schovaný v tom týpkovi, který má ulomený meč třeba. Jako zvedli jsme všechny, to problém není. Problém jenom s tím šutříkem. Au, ty hajzlíku. To je normálně plavu, jak mě nech bejt. Už nám další heal, že? Jo, měl jsem ještě jeden heal, OK. Fakt otravný ty žraloci. Tady žádný shooter není. Ještě můžeme zčeknout toho dalšího. Tam měl ten meč už na začátku zdvihlej a taky tu kámen není. Za to hromada žraloků tady je. Dobrý, tu hej. A dolů. Chci od nich trošku distance. Tak, na řetěz by teď měl být volný, to problém není. Problém v tom, že nám chybí ten kámen. Jako... No, tam ten kámen asi ne... No, jako mohl by být tady někde dole, jo, ale... To mi připadá docela nepravděpodobný, jinak je tady... Ahle, tak možná ne. Tady nějaká jeskyňka, tohle vypadá jednak na HPčka. Což se velmi hodí, vzhledem k tomu, ne, to je kámen, ale jiný kámen, sakryš. To je tady ten blbej. Kámen, který je k ničemu, takže ten nám nepomůže. Ale když tady bylo tohle, tak tady možná bude ten červený, možná tamhle to, ne, to je akorát další, zase tady ten. Takže kameny tu jsou akorát jiný než chci. O to je to frustrující víc, že... Nápad byl dobrý, něco tu skutečně je, ale ne to, co jsme mi hledali. Tady nejde plout, to už je asi kraj mapy. Podle všeho. Zkusím ještě druhou stranu, jestli tam něco nebude. To je škoda, tady ta jeskyně, to mi připadalo jako dobrý místo, že by to tam bylo schovaný. Bohužel ne, no. Tohle je zase ten kámen, který nepotřebuji. Jako jo, je taky dobrý pocit, že tu nacházíme alespoň něco, že jsme se nedoplavali a nezjistili jsme, že tu není vůbec nic, ale vzhledem k tomu, že to je nám stejně k ničemu, tak v tom není moc velký rozdíl, tady už je asi taky konec, takže... Takže jsme pořád tam, kde jsme byli, chybí nám pořád jeden kámen. Jako, tady vlevo byly dva. Tam na té druhé straně byl jeden, takže já bych čekal, že spíš bude na té druhé straně, ale... Jako by taky mohl být třeba tady na té věži. Tam jsme asi nebyli, že jo. No ano, je tu kámen. Já mám vždycky nějaký nápad, kde ten kámen bude a on tam sice je kámen, ale vždycky to tady je ta blbost. Myslím, že jsme byli ve všech hlavách, možná ne v té rozbitý, nebo tam jsme byli taky, já už nevím. Jo, tam jsme byli asi taky v té rozbitý hlavě. No, tady nic není.
Teď si můžeme prohlídnout pěkně z dálky. Je tu něco, kde by mohl být schovaný ten kámen? Ten minulý jenom prostě ležel. Tady jako, no na druhé straně, ale prostě tady vedle těch míst, kam patřil. Tady očividně nic takového neleží. Ale to neznamená, že to nemůže ležet tady někde kousek vedle, nebo to. Nebo něco takového. Je možný, že byl někde vevnitř a jenom jsem ho minul, jo, v těch místech, kde už jsme byli. Ty se tam možná pojedem znova kouknout, protože tohle je divný. Je pořád bloudíme, nic nenacházíme. Jako tady ještě tady ten spodek, kde já bych čekal, že by mohly být nějaký dveře, ale... Ne. Nic tu není. Jako to nějak, není těžký o tom to vymyslet, tohle je prostě jenom o tom mít štěstí, že se na ten kámen narazíme, no, což je docela takový... Neideální. Tohle byla ta věž, kde jsme měli ten vzduch, že jo. Není to nakonec tady někde? Asi ne. Já jsem to předtím celý prohledal. Respektive byli jsme nahoře. A byl tam asi jenom jeden výstup. Spíš na té druhé straně si toho nebylo v tom podzemí, jako jen pod tou vodou víc. Tam byly různé odbočky. Já si nejsem zpětně jistý, jestli jsme tam třeba jednu z těch odboček neminuli. Jako jak jsme zas tak podrobně neprohlídli ten most, takže jako je tu hodně míst, kde by to mohlo být, akorát to očividně nikde není. Co nám řekne nápověda? To já vidím, že tam chybí energetické klíče od uzlů. Energetické klíče jsou nejspíš nahoře ve věžích. No tak jako dobře, nemusíme tady prozkoumávat tunu jiného obsahu, když víme, že jsou ve věžích. Každopádně... Počkat, tady jsme byli? Tady jsme možná nebyli, ne? A tady jsme nebyli, ok, tak tady bude ten poslední asi. Takže já jsem tady minul tady to místo. Jo, nebo taky... No jo, ono to vede někam nahoru. To je dost možná ono. Okay, taky způsob. Hop. Nahoru. Tak. Za náma je nějaký. Hladu, skoč. Tak. A je tady ten šutrák. Tak dobrý, takže máme poslední šuter. Všechno v pohodě tím pádem. Je tam pod náma voda? Já nevím. Myslím, že jo. To bylo těsný, ale nezabili jsme se pádem tady na hranutý plošiny. Takže můžeme ven, dáme tam shooter, meče máme vyřízený, můžeme to otevřít celý a spustit, můžeme se dostat snad dovnitř. Takže jako zabralo nám to tady výrazně víc času asi než mělo, protože jsem tady hledal ten shooter prostě po celém tom moři. Ale to je jedno. Jako, i kdybych si nepřečetl tu nápovědu, jak se stejně už plaval do té věže a kouknul bych se tam, takže to je jedno. Shooter se tam vložil, ale není vidět, ale to je jedno důležité, že tady je to červený zbarvení. Zajímavé, že ta torová magie je modrá, tady je všude červená, tak jako... Možná, že je červená, že je to zavřený a zmodrá to, když to otevřem? No, spíš ne. No, i ty kameny, které to nabíjí, jsou červený vlastně. Tak, dveře. A kde je ta natla? No tu potkáme asi až na konci úrovně. Takže hurá dolů.
A hurá dovnitř. Jako jestli tohle je ten Avalon a ta Lařina matka se teleportovala sem pod tu vodu. Tak asi není moc živá. Ale uvidíme. Co je to tady? Váza s HPčkama, to se nám hodí. Nebo minimálně může hodit. Další tady ta kostka. Počkat, o tady je to slepý. Tahle místnost tady byla jen kvůli té kostce. Vždyť tam se nedalo nikam plavat jinam, ne? Jo, tamhle. Snažím se tady trošičku se rozhlížet, abychom si prohlídli ten okolní terén, ty okolní chodby, abychom tam něco nevynechali. Asi nic tady důležitého. Tady je cesta vlevo nahoře, tady taky vlevo nahoře. Netuším, která je správná, zkusíme tuhle. Tady nic a tady je další nějaká cestička. Vypadá to, že stoupáme vzhůru pomalu. To je slepý? Jo, to je slepý, je tady zde kostka další. Tak asi tudy. No dobrý, dostali jsme se někam dál. Někam nad hladinu vody. Tak dostali jsme se asi tam, kam jsme se chtěli dostat. Co to je za bombu? To asi nebude Larry. Mám takový pocit, že slečna Natla už tady bude čekat a že není úplně s náma. No jo. Tak si natočíme Natlu. Proč to Natla používá červenou magii? Co na tom obrázku dám? Myslím, že něco je špatně. A to ještě není konec, očividně. Ještě pořád pokračujeme. Úrovni Helheim. Co to dole chodí, sakra? Přepnout na jinou zbraň, nechci tohle. Brokovnici proti němu možná by mohlo jít použít, ne? Je ten vober někde pod náma. Obříku. Oh shit. No teoreticky s ním bojovat nemusíme, ne? No možná to bude jednodušší, i když asi musíme dolů totiž k ním ve výsledku. Kam trošku strach, jestli nemůže zbořit ten sloup, na kterým stojím. Dobrý. Já potřebuji ho zlikvidovat. No, já jsem ho sice zabil, ale ona tohle raz spadla do té vody. No.
Tak to úplně nevyšlo, no. Škoda. Tak jo. Já mám zase zpátky harpunu, potřebuji přepnout na... možná na útočnou pušku reálně. I když ne, na brokovnici, protože brokovnice je proti ním dobrá a jestli budeme potom bojovat třeba s Natlou, tak tam asi chci mít radši... Tam chci mít radši potom ten samopal. Tak jo, přepínáme na broku. Jaká je jako ideální cesta, jak se dostat na druhou stranu? Tak to přeručkovat, tamhle přeskočit asi. Já bych se rád zbavil těch moulů, ale to úplně asi nepůjde, protože oni prostě jsou v té otrávené vodě a já s nima tam nic neudělám. Je otázka, jestli já můžu skočit sem a ta Lara tam dokáže chytit. Jo. Musíme být ale... Oh shit, něco nás tady praštilo, nebo nevím. Musíme být ale hodně rychlí. Já vůbec nevím, kam teď máme jít. Ale vůbec. Asi dolů. Jako tamhle můžu přeskákat. Asi dolů. Tady můžeme vzít HPčka, heal. Jako asi bych chtěl skočit na tohle, ale jestli tam... Dobrý. Dobrý. A teď co, dokážu na to vylíst? OK. Tak, ty undeady jsme vyignorovali a jsme tady. Kde je ta Natla? To je všechno, jo? Yggdrasil. Takže čeká nás úroveň Yggdrasil. Takže to tady pauznem. Já teď nevím, na začátku dílu jsem to říkal, já jsem se na to koukal, než jsem šel natáčet, že myslím teď ten Yggdrasil má být hodně krátký. Takže tam budou vlastně nějaký filmečky možná a pak by nás měl čekat zase dlouhá nějaká závěrečná úroveň, ale uvidíme, uvidíme, to si necháme na příště, dneska jsme se teda dostali sem skrz tu vodu, otevřeli jsme si ty dveře, no uvidíme, co nás bude čekat příště, jsem hodně zvědavý, jak to tady dopadne, jako jestli Natla je vyloženě jako totální záporačka nebo jak, asi jo, ale uvidíme. Pro dnešek každopádně všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu rád, pokud příště zase dorazíte na pokračování, zároveň budu rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně můžete hodit i odběr na kanál, no a případně mě můžete i podpořit ještě dál tím, že se stanete členy kanálu. Já se na vás budu těšit příště a do té doby, ahoj, ahoj.